Dobrý den, já vám řeknu, jak jsem se stal s látkem. No. Nevím, jestli to bude napínavý, ale zkusím to udělat napínavý. No, začalo to v mých šesti letech, když jsem začal sbírat lahváče. To bylo ještě v paneláku na míru. Pak jsme se naštěstí přestěhovali do většího, takže teď už ty te 4000 lahví někam nadspůl, ale tak nějak mi to asi předročilo to, co chci a budu asi dělat. No, teď jsem to vzal nějak rychle. No, tak takhle to pokračovalo. To jsme ještě vařili pivo pod, na, pod značkou Nektar, to je nějaký rok 2008, kdy jsem se po třech letech, kdy jsem potravoval v pivovaře, dovolal, ukecal a stal jsem se brigádníkem. Takže tam jsem v podstatě házel bedny, kutále, osudy, psal faktury potom ke konci a dělal všechno možné. Tohle je fotka z vysokoškolských studií. Přitom jsem tak trochu studoval i vysokou školu ekonomickou. Pivu jsem se snažil věnovat ve všech směrech. Tohle je spíš večerní stránka v podobě degustací. To nás dost pravidelně bavilo vyhlašovat si nějaký pořadí a zodpovědně degustovat. No, k tomu jsem teda se věnoval i bakalářka, bakalářce z diplomce a podobně pivovaru, jak jen to šlo. Mezitím jsem teda začal i vařit pivo doma na kamnech, což je tak taková doporučení hodná záležitost. To, to je velice příjemný pocit, když uvaříte něco, co má pěnu a dá se pít. Sice s tím zabijete celý den, ale za ten pocit to stojí. Doporučuju. Tak, tohle to, to jsou vlastně dvě pivomarské legendy, pan Kotlík s panem Vančurovou. Oba tam dělají 40 let a to je takový důkaz toho, že ten pivovar má minimálně pro mě, ale i pro ně nějaký kouzlo to jsou broci, který pan Vančura odvez nějakých 30 tisíc tun piva za celý svůj život. Má tam manželku, která dělá 45 let v pivovaře a jejich syn tam dělá taky. Takže to je prostě pro mě takový nějaký vzor. Začal jsem v roce 2012 v laboratoři s kolegyní Romanou Kučerovou, takže to pivo jsem viděl doslova zblízka pod mikroskopem. A to člověku tak nějak pomůže, pomůže získat nějaké zkušenosti z toho mikrobiologického světa. No, mezi tím jsem teda začal studovat i střední školu potravinářských technologií, tak toho je fotka ze školního výletu, to taky doporučuji, to je poměrně, po výšce si dát střední je poměrně lákavá věc a ty školní výlety opravdu stály za to, v podstatě všichni jsme měli nějakou, nějakou, školu vystudovanou a toho jsme dělali jenom kvůli tomu, že nás to bavilo. Takže v tom to byl asi nejlepší studia mýho života. No ve volném čase jsem se věnoval i zásobování o, příbuzenstva pivem. O, tahle 205 moje bývala uvezla o, 20 beden, to je osobní rekord, jenom prázdných. Zpátky jsem to musel překládat, když jsem ve plný, ale to někde a ale na Habeš už jsem s tím nedojel. Tak to je ještě starý prkou, ještě před pivomerem. Tady s manželkou se tak nějak amatérsky věnujeme i marketingu našemu pivovarskému, takže to je fotka od nás z domova, kdy vlastně jsme vyráběli naušnice pro to, aby jsme je mohli rozdávat na pivovarským nebo na pivovarských slavnostech z Českých Budějovic. To je zase taková další volnočasová aktivita naše, kdy vlastně jsem tam jedem někam točit pivo a věříme, že šíříme slávu našeho pivomeru tím, že tam jsme a usmíváme se na ty lidi a tak nějak jim povíme nějaký moudro. Takže to mě teda přestalo bavit předlo někdy v podstatě s třema přeopilovýma slátkama jsem stěhoval z toho kulturního domu Germera výčepní pout po požárních schodech, který byl zapadaný sněhem. To už jsem si říkal, že už asi nikdy. Tohle je fotka degustací, to je taková příjemná povinnost sládků nebo lidí, co se pohybují v tom pivovarském světě, si to taky jednou za čas jde zvochutnat a porovnat s ostatníma. Takže tak si tam tak spokojeně degustujem. Když se člověk snaží a má žízeň, tak se za den dá vypít i v okolo 100 vzorků, což objektivně má daleko, ale je to příjemný. Tohle je taková další, další složka z amatérského marketingu. To je vlastně nejsemrnější maják světa. Ono dovést tam v dodávce 3,5 tisíce kilometrů lahváče a nevypít je cestou bylo docela, docela obětavý ale chce to silný morální vlastnosti a vydržel jsem, takže tohle je taková hezká fotka. No a tak nějak letos na jaře jsem se stal sládkem, to je vlastně klíč s přívěskem, který v tom pivovaře funguje už desítky let. Tam na tom pivovaru je hezký, že vlastně za poslední sto let se vystřídalo jenom pět sládků na pozici sládka. Takže v tom je to prostě něco takového, speciálního pro mě. No a teď se věnuju teda i dalším, tím předchozím zálibám, včetně rozvážení piva a podobně dál, ale k tomu ještě si musím občas dojet zkontrolovat slad do sladovny, občas zjet z pro Chmeo do žace na chmelnici, u toho něco nafotit na ten Facebook, aby jsme si tam taky udělali nějakou reklamu s tím, že to vozíme přímo z českých chmelnic a tak dál. Tak tohle je zrovna teď vlastně chmel z toho svatováclavského ležáku, pro který jsem si dojel na začátku září ve tři v noci vstávat, nafotit východ slunce nad Chmelnicí na Facebook, vyzvednout chmel a potom, potom vlastně v deset už se sypal chmel do toho do toho tanku a je z toho svatováclavský ožák. Taková moje oblíbená činnost je taky jezdění s ležkou po podskaví, To taky doporučuju. To, to, mi zůstalo, to pod, jako podsládek jsem trošku potřeboval umět jezdit na zvyšce, jak jsem se relativně obstojně naučil a teď vždycky každý pondělí si jdu na podskavý prochmel vlastně do ožáckého sklepa, kde ho máme chlazený, takže opatrně po podskaví. No tohle jste mini na jeho České univerzitě v Budějovicích, tam, protože jsem takový zatím neskušený, tak si tam vždycky jedu uvařit nějaký speciál v malém. Tam se dají uvařit čtyři sudy a můžete být trošku odvážnější. U nás v pivovaře na Varně uvaříme najednou 500 sudů a v tu chvíli už člověk musí být takový krotký a nevymýšlet úplný divočiny. No, tohle je fotka s mojí tehdy měsíční dcerou na Varně, aby nasával už trošku atmosféru, tak jsem ji vzal na exkurzi. No a takhle to tam, takhle to tam u nás vypadá, no? Takhle to tam vaříme. Jedna varka trvá 10 hodin, uvaříme 250 litrů. Pak to musíme schladit, zakvasíme a napustíme do kádí na spilce. Toho je vlastně fotka i z exkurzí, kdy jsem tam byl, to je taková moje oblíbená činnost a je to asi nejhezčí místo v pivovaře. Zajímavé je i tím, že tam není mobilní signál, takže když tam potom je tam docela dost oxidu uhličitého, tak vás to tak jako předusí lehce a ne, ne, nikdo se vám nedovolá. Takže když tam měříte teplotu v kádích nebo sacharometrem pro kvašení, tak jste prostě ve svém vlastním světě. No a tohle je taková asi nejmilejší povinnost, tak nějak jsem se propil k tomu, že jsem vrchním ochutnávačem pilomeru, to už jsem byl i za mlada a to mi zůstalo, protože málo kdo chce běhat v těch dvoustupních posklepě a les požebřících na tanky, ale mě to baví. Takže takhle to tam děláme, no. To by mělo být všechno.